Den před štědrým dnem už je možná trošičku pozdě na to přichystat vánoční přání a rozeslat je. Nicméně pozdě není nikdy. Proto jsem moc ráda, že mohu ve studiu přivítat Markétu Lukáčovou. Dobrý den. A také její dvě děti, Vojtíška a Anešku, kteří nás možná dnes inspirují k tomu, že ještě odpoledne zasedneme a vedle bramborového salátu budeme dělat ještě i vánoční přání. Ono se to také dá, ta technika, co se tady předvádíme, tak se dá použít třeba na vysačky k dárkům, takže to se ještě stíhá. Tak to se vlastně ještě bude hodit. Možná bychom mohli začít od dvou zajímavých knížek, které jste nám sem přinesla ukázat a jejichž jste autorkami. Mm-hmm. Jsou to knížky, které se týkají tvořivé práce s dětmi, ale nejsou tak úplně tradiční. Povídejte. Tak jednak jsem přinesla ukázat knížku Šloňskou, ta se jmenuje Vánoční inspirace, obsahuje asi 25 projektů takových tradičně vánočních, s tím, že jsem se snažila představit spíš modernější techniky, takže jak je tam patrno, tak je tam například pro tatínka slavnostní kravata hedvábná, pro maminku šperk ketlovaný, Stefany techniky, vlastně je tam udělaná betlémská hvězda. Ta novější knížka, která mě trošinku mě hryzalo svědomí, protože já, když jsem vlastně před 3 lety vydala svoji první knížku Malba na hedvábí, tak i u té první, i u té druhé knížky jsem své děti trošinku odsunovala od práce, chtěla jsem jim mít takovou hezkou profesionální a já s nimi tvořím přeci jenom hodně ráda, tak jsem si říkala, že tu třetí, když mě potom nakladatelství Porta oslovilo a chtělo knížku, tak jsem říkala dobře, ale ráda bych tvořila pro děti, protože bych je k tomu mohla přizvat a už by se mohla jim dát prostor. Tvořila jste už jako dítě, vy sama? Nebo ta láska k tým těm věcem vlastně vznikla až s dětmi? S tatínkem jsem betonovala, takové to tvoření. Maminka s babička, obě dvě mě samozřejmě vedly k tomu, že jsme vždycky dělali vánoční dárky, spíš ruční, připravované doma. Z té knížky pro rodiče bych možná zmínila, například tady je třeba projekt takový veliký, tam se přiznám, to nedělali jenom moje děti. Poprosíme kameru, tam je to přímo vlastně za Vojtíškem. Velký panel, protože ráda využívám materiály i jakoby recyklované, tak tady na tom příkladu je třeba vidět obklad polystyrénový, který dělali děti ve škole, na kroužku, který jsem loni vedla u nás v základní škole. A je to vlastně safari z použitých materiálů, starých zbytků látek, sami si to nabarvili, sami vlastně do toho polystyrénu zastrkávali formou ztraceného falešného patchworku tenhle ten model. Nebo další vlastně recyklovaná věc, která je v té knižce pro rodiče s dětmi, která se jmenuje Mámo, táto, tvořte se mnou, tak je pro našeho tatínka vlastně hudební nástroj, protože je trošinku muzikant. Můžeme tak ukázat. Je tam chrastítko, zase vlastně recyklované. Tento základ, to tělo je vlastně z tykve a ta síťka na povrchu, tak je to nástroj šekere, původně vlastně tam má známé mušličky, tak my jsme vyšli z toho, že jsme opět recyklovali a jsou to vlastně z kořápy z pisáciových oříšků. Tak já se teď zeptám vašich dětí. Anežko, co to děláš, co to vyrábíš? Tak já tady dělám enkaustická přáníčka, která se vlastně dělají tím, že nanesete vosk na žehličku. Ten se rozpustí a potom ho tam natíráte. Můžete dělat různé vzorky tím, že žehličku různě pokládáte, či táhnete, to dělá potom jiné. Tak to, že se nanáší vosk přímo na žehličku, přiznám se, že když žehlím a něco se mi náhodou někde přilepí na žehličku, tak mám velkou radost. Tak tohle je speciální žehlička? Ano, to je speciální žehlička, která je samozřejmě také trochu dražší, ale je velmi všestranná a dá se potom dělat například, že si namalujete vysloveně na tu žehličku obrázek a potom akorát přiložíte papír a ten se vám tam vlastně přesně obtiskne. To znamená velmi všestranné. Podíváme se, maminka drží tak v ruce další. Jednak jsou vlastně hotová přáníčka už tam vepředu právě malbou tou žehličkou s tím, že úvod to přáníčko vypadá takto, že je to vlastně jenom prázdný papírek a jenom se to přetáhne vlastně tou vrstvou vosku. A tohle už jsou vlastně ukázky obrázků, jak se dá malovat větší plocha. Tak já jakmile pustím tyto přáníčka, tak se jdu zeptat Vojtíška, protože Vojtíšek pracuje s materiálem, který se dá dokonce i sníst. A je velmi jednoduchý a je oblíbený a pracuje se s ním opravdu velmi snadno. Vojtíku, co to je? Je to plymice pracuje se s tím tak, že takhle se to namočí do hedříku. Možná bychom, ukážeme nejprve, jsou to takové jednoduché vlastně špalíčky, kukuřičné, je to tak.
které jsou nabarvené potravinářským barvivem. Přesně tak, takže i pro malinké děti, že se s tím nemusí maminka bát, že by se něco stalo. Tak a dobře se s tím pracuje, protože se to dá jednoduše jako zmuchlat. A přilepit. A přilepit čím? Potřebuješ nějaké lepidlo? Ne, potřebujeme k tomu jakoby hadřík a na to a namočený. A potom si to takhle nalep. Takže jakoby voda vlastně udělá z toho špalíčku to, že lepí. Namočit do vody a potom to třeba takhle drží. Tak, no. Naše kamera se tě snaží chytit. Ty jsi na nás moc rychlý, tak ukaž pomalinku, jak to drží u sebe. Tak, a už mu to možná i vyschlo, protože tady je hodně teplo, tak si myslím, že to má. Ale my bychom mohli ukázat, tak, co tady je z toho vlastně všechno hotové, může zase vzniknout. Dá se to stříhat nožíkem, takovým ten plastovým nožíkem, že malé děti se s tím neporaní. A tohle je vlastně výsledek. Sněhuláčka tady zase přáníčko nastříhané. Tak když bychom vzali nějakou velmi jednoduchou techniku pro ty, co mají dnes odpoledne volněji, budou ještě, řekněme, připravovat některé věci pro Ježíška, tak co vzít z vašich typů? Tak já si myslím, že bych klidně poslala lidi si v klidu projít z toho schonu, že spíš než tvořit, tak ať se jdou projít a vyčistit si hlavu. A tak z těch technik, já si myslím, že právě tohle je taková rychlá věc. I dospěláci u toho mám zkušenost, že když k nám přijde návštěva, dáme to někomu jako dárek, tak nejdřív večer začnou děti a když jdou děti spát, tak potom dospěláci si staví různě růžky, si lepí a podobně. Takže i s tím se dá. Můžeme klidně, já si tam takhle hrábnu. Potřebujeme červené. Ukaž. Tam vidíte, nepotřebujete ani hadřík. Já mám asi slabé sliny, tak. Ale vlastně, když se to nelepí, tak i mu to tam bude držet, když se to To, co je opravdu tak výborné, je, že nepotřebujete opravdu žádné lepidlo a když tak, se náhodou, špína, když se náhodou děti práce dají ten špalíček do pusy, tak on se mi prostě rozpustí. Přesně tak. Dobře, vánoční inspirace, pojďme se ještě jednou vrátit k vaší knížce. Co všechno se dá vytvořit? Tak vytvořit se toho dá samozřejmě spoustu. Podíváme se tady na jednotlivé věci. Možná bychom se mohli podívat na trička, která děti mají na sobě. Mm-hmm. Ty si vytvářeli sami. Tak ano, vesměs ano. Aneška si přišla s tím, že by chtěla dvouvrstevnou šablonu. Je to vlastně technika šablonování, že si připraví šablonu a potom tupováním nanáší textilní barvičky. A co to je tupování? Tupování je vlastně jenom takový pohyb nahoru dolů. Stačí kuchyňská, ustřižená kuchyňská houbička a namočit do té textilní barvy a přes tu šablonu přejedete a máte takhle vystínované vlastně obrázky. Tady je taky ukázka potom triček. To dělal mimochodem Vojtíšek, když teďka tatínek už přestal hlídat, už měl své aktivity, musela jsem ho vzít k sobě na kurz, protože vedu kurzy, učím ty techniky všechny, tak jsem ho musela nějak zabavit, tak si připravovala vánoční dárky pro své bratrance a tak. Nesmím to říkat, je to tajné. Jasně. Takže tady jsou trička například vidět. A co, loutka? Loutka je vlastně portrétní loutka Aneščina. My jsme potom s Vojtíškem dělali ještě Vojtíška, ten sedí doma, ten ještě nemá ty závěsy připravené, je to marioneta klasická. Je tady třeba rodinná kronika vázaná v kůži, takže tam je zase projekt, jak si, protože my rádi zapisujeme, nejdřív to byla úplně vlastně můj deník. Kdysi jsem si udělala takový kožený deníček. Můžeme nahlédnout? Tam ještě nic není, tam je to není čisté, ale potom jsem nechala manžela do toho i taky zapisovat, když jsem vlastně čekala miminko první, tak tam těsně před porodem napsal své pocity a pak to se to stalo trošku tradicí, takže i děti tam zapisují, už teďka čteme si to občas při večerech, je to veselé, takže tohle je taková ukázka rodinné kroniky. Vidíme zde také keramiku. Tak ano, tam je drátovaný hrnek, protože ta vánoční knížka byla koncipovaná tak, že to je vlastně průvodce celým adventním časem, takže ke každé té kapitole je takový krátký úvod k tomu danému svátku, takže třeba konkrétně ten hrneček byl drátěný hrneček pro svatou Lucie noci upije, tak jsme jí udělali hrneček, je tam mikulářský vak připravený. A je tam také malinký betlém? Je tam, ano, vy už jste tady měli dneska hodně betlému, ano. Tak tohle je pidí betlémek z fimohmoty, to je docela oblíbená polymerní hmota, z které se hlavně dělají šperky, ale tady je použitá ta hmota právě na výrobu toho betlému. A vy jste už u horu zmínila, že je tam ozdobená kravata. Já se přiznám, že mi to přijde, vůbec se nedovedu představit, jak bych to vytvořila a přitom to zvládnou děti? Tohle to ne, to tohle je ne. Z té knížky vánoční a to je právě ta knížka, u které jsem ty děti trošinku upozadila, takže tohle jsem dělala já. To hedvábná kravata, normálně malovaná hedvábnými barvami a takovými trošku luxusnější pro slavnostní příležitost, takže jsou tam i štrasové kamínky přilepené, aby byla slavnost. Tak a ještě mi prozraďte, co jste vy letos dělali doma na Vánoce, takového nového, pěkného? My jsme právě letos hodně propadli těm přáníčkům, protože Vojtíšek si přál, že by chtěl prodávat na vánočním kolodějském trhu, takže jarmarku, takže jsme hodně se vrhli na přáníčka. A žehlíte? Žehlíme, kudy chodíme a pekli jsme perničky tradičně, které jsou také v té knížce, takže jsme dělali teďka
velkou sadu perníčků jsme tak. Stopili. Já vám přeji hezké Vánoce. Děkuji pěkně. Přeji, ať se všechna přáníčka líbí, podaří, ať je to prostě tak, jak to má být o Vánocích, ať máte klid, pohodu a jste spolu. Děkuji. Děti, ať vám Ježíšek něco nadělí hezkého, co jste si přáli. Mějte se hezky. Naschledanou a díky za návštěvu sama doma.